Strana 56 je nadepsána geometrická tělesa a na dolním žlutém rámečku si představíme kužel a válec. Pojďme se podívat na video, kde si kužel a válec představíme podrobně. Takže začínáme kuželem. Tady je ukázka, no a budeme si říkat, co o něm víme. Kužel je tvořen podstavou ve tvaru kruhu znázorněno modře a pláštěm. Takže tu podstavu si ukážeme. Ano, tento kruh, na kterém kužel stojí, je podstava. No a okolo nejsou boční stěny, ale plášť. Tak, podstava a plášť, to jsou části kužele. Kužel má jeden vrchol. Ano. Tady ta špička, to je jediný vrchol, který na kuželu najdeme. Kužel má jeden vrchol. Tak to je vlastně všechno o kuželu. Válec. Ukázka válce. Válec je tvořen dvěma schodnými podstavami ve tvaru kruhu, znázorněno modře a pláštěm. Takže podstava, ale není jenom jedna, ale jsou dvě. No a kolem je plášť a ten, kdybychom asi rozvinuli, tak dostaneme obdelník. Tak, toto je válec. Válec nemá žádný vrchol. Nenajdeme tam žádný vrchol. Takže ještě porovnáme kužel. S válcem, takže co mají shodné? Podstavu ve tvaru kruhu, ale kužel má jednu, válec dvě a kužel má jeden jediný vrchol, který bychom se mohli píchnout. Takže válec, kužel. Dokážeme pojmenovat? Já si myslím, že ano.